A že nějaké se ptýma jsme tady u Dead Island z toho balíčku. Čus děti, čus děcka, ty kločci jední očičky, no jsem rád, že jsme tady a že se budem tady bát. U Dead Islandu budu posraný jak malá čubička. Tak, doufám, že to mám nastavený tak, jak bych měl. A jdeme na to, dáme play. Musím si skryt HUD. Dáme New Game. Online options. Ne, tady New Game. Oh, Logan. Nebudu hrát za Logana. Nebo budu muset. Ryder nebo Logan? Jak vypadáš, Rydre? Rydre, ty se nehejbeš, ty jsi mrtvý. Sam jenom mrká. Oh man. I used to be on top of the world, brother. Oh, all pro quarterback, four oh, years running. Budeme hrát za Logana, protože mi řekl, oh, brother. Budeme hrát za... Oh, brother. Oh, brother, suck my dick, please. Please. I like if you suck my dick, please. No nic. Máme si... To je v pohodě, to teplo mě jenom leze na mozek trošku. Ne moc, jenom trošičku. Máme tady nějakou mega ukázku, ani nevím, jestli mám zaplý titulky, ale asi jo. Jak jsem to zapnul a nainstaloval, tak jsem to... Tyjo, strašně rychlá myše. Option SATA. Mouse sensitivity. Oh, to je... Oh, proč je to v menu tak pomalý a ve hře tak rychlý? Dobývá se to. No. Oh, Ečkem kopu, dobrý. A levým tlačítkem boxuju. Mega brutální. A tam někdo křičel, ale my se podíváme, jestli tady něco není. Jak to vezmu? F? Nice. Máme kit. Máme F-kit. Můžem otevírat? Nemůžem. Toto taky nemůžeme otevřít? Ne. To máme smůlu asi. F? Jestli se poseru do piči. Držbu nebo ti rozjebu hlavu. Já se bojím. You should look for useful items. Měli bychom se podívat po užitečných itemech. Maybe there's something I can use. Jenom... Jo, ono se to musí ještě vzít, jo. My to otevřem a až pak to vezmem. Co tam je? Kurva. Co to bylo? Kurva, plestu tu toggle. Mám baterku, jo. Takhle na začátek. Vezmeme si tady large battery a medic kit. Mrde. Proč mám tendenci se furt otáčet? Půjdem tady do dveří. Co mám dělat? Tlačit kolečkem nebo... Jo takhle. Mám takhle, dozadu se nahnout myšou a dopředu. A vidím trošku přes dveře. Nic na mě nebafne. To jsem možná až moc vepředu. Další prachy. Máme sprchu. Tyjo, tohle je zvláštní hra. Musíme vypnout baterku, dobije se. Jo, pomale se dobije. Ale myslím, že... My jsme se měli jít podívat ještě. Ještě bychom se měli jít podívat tady. Tam je krev. Fuck. Sekírka. Vem ju. Ty blbej blbče. Proč tu sekírku nevezme? Vypnu baterku. Skrčím se. Vem ju! Ona je ruplá. Ona je zlomená. Something good in here?
posrané stíny. Aspoň budu vědět, jestli někdo stojí za mnou. Všude jsou sami prachy. Rožnem si. My jsme věděli, jestli tady na nás něco nevyskočí. Protože jsem posraný jak malá holčička a nemůžu si vzít sekírku, která leží tady přímo na zemi. Prostě nemůžu. A jsem z toho v nervu. Shiftem utíkám. Vypnem baterku. Máme trošku intim čas, ale tady jsem to neotevřel. Press T to toggle your flashlight. Fuck you, bitch. Kde seš ty, motherfucker? Asshole. Pojď, já ti rozjebu hlavu, ty. Já se tak posedu. Au. Au. Nic tady není. Au. Jsou mi prachy všude. Se mi to trošku seklo, nevadí. Jdeme dál. Zatím jsme na nic nenarazili. Vypneme baterku. Jsme venku. Skoro. Zavřený. Find the elevator lobby. Vybereme tady všechny blbce, co si dávají do obyčejných báglů prachy. Já teda většinou všechny prachy nosím u sebe. Ale v této hře se všechny prachy schovávají. Co to bylo? To je nějaká elektrika. V této hře se všechny prachy schovávají do kabely. Můžeme vypnout baterku. Bitch. Co to je? Ukázka. To jsme my? My jsme tak sexy. Pankáča, tetování, pravej metalák. Tyjo, tam někdo křičí furt. Něco mě říká, že tahle hra bude strašná sranda. Jejda. To je hezká. No, ale mrtvá. Proletěla se jak vrabeček. Jak vrabeček, co letí za třešničkou, když mu hodíte. Can't hurt to look. You can revive hints in extras menu. Hints? To jsou nápovědy? Otevřeme si nápovědy? Ne, nebudem sračky, půjdem bez nápověd. Tady se rozběhneme, tady jsme to nevybrali ještě. By mě zajímalo, jak on sakra může od začátku ty hry, sakra, sorry. Jak on může od začátku ty hry vědět, že má pakovat všechny bágly, když vlastně ani neví, co se ještě děje. Samozřejmě něco se stalo, tak všichni začínají rubat všechno. Kroč? Jak to otevřu? Jo, teď. F? Hold F? Otevřeli jsme. Get inside the elevator. Jsme tam. Samozřejmě, že se to s náma povolilo. A letíme do přízemí. Co to bylo do prdele? Oni po mně utíkali, teď na mě spadnou, ne, z vrchu. Já se bojím. Bojím se. I can see you through the camera. Feeling all right, mate? The shakes, fever, chills. Good. We'll introduce myself later. Right now, we gotta get you the hell out of there. Do exactly as I say, okay? You're gonna have to trust me. Okay, budem ti věřit. You need to get hold of a weapon. Search in the maintenance storage room by the end of the corridor. I wouldn't move if I were you. Now. Máme tady najít někde zbraň, ale vůbec nevím. Vyberem všechny prachy. Honím nás jenom zombici, že jo, my nemáme kam spěchat. Hell, we're taking a look. Hell. Kam máme jít? Tam doleva, 30 metrů. No, ještě máme čas, proberem tady všechno. Všude je krev, krvavý stopy, teď se poseru. Samozřejmě máme čas otevřít všechny tady tyhle ty
bagly a podívat se, jestli v nich nejsou peníze. O, mrtvola. Rozežraná. Dobrý další prachy. Co to bylo? Podělaný větrák, ty vole. It's been infected. Run, run to the storage room. Ty vole, děláš si prdel, oni mě honil a já... No super. Utíkej! A teď kdo tam bude se mnou v té místnosti? Ajajaj, já jsem to čekal, já jsem to čekala. Já jsem to čekala. Hele, nějaký přeživší. No, začíná to být interestinga. Ammunition is priceless, so use it wisely. Říká nám tu, že munice je velice... velice na každém kroku. Můžeme ji najít všude, takže ho máme rozprašovat, kde nás napadne. Samozřejmě to tam bylo naopak, ale to nás nezajímá. Oh. Bloodguard said no, you heard him. I'm doing it. No! Did my body tell you? No, stop! Wait! Hey! Can you hear me? Do you understand what I'm saying? Nod your head! Nod your bloody head! I ain't asking you again! Oh, thank God. Co to je za zvuky? I'm a doctor, not a bloody executioner. A tam je nějaká hezká holka. Ona si chtěl zabít, chtěl nám rozhodnout. Hello, Anna. Can you please suck my dick? Tak nic. Ale máme knížku. Banjo Herat excerpt. Nevím vůbec, co to je za hodně. Fuck, I should have never listened to Cinemoy. Jo, oni nám mlátil na ty dveře tady. My potřebujeme se na zbraň. Hezký ass, baby. Nice ass, babe. Why won't anyone help him? We can't just let him die out there. He saved your life. You owe him your life. Drž budu ho zachránit. You going out there? Are you nuts? You're not gonna help. Samozřejmě, že jsem bláznivý. Ale mohli byste mi dát nějakou zbraň? No. You need to find a weapon. Nice job, smart ass. A pustíte mě už ven. Hele, tady padlo. Máme padlo, ne? This is fucking crazy. Fuck it, three. One, two, fuck it, three. Oni ho kousli. Au. Kde jsou? This is fucking nuts. This is fucking nuts. Kde je ten kluso? To je on. My dostáváme exky, musíme je sejmout. Hello, bitch. Potřebujeme plechovky. Dobrý začátek. Hele, já jsem viděl, jak ho kousli do ruky, jak to, že je živý. Nice, pro, babe. Okay, then. Thanks, mates. Thanks, mates. To byl velice, na to, že je to negr, tak má velice velský přízvuk. Thanks, mates. Samozřejmě, já to neumím. To je ten, co nás navigoval. Are you there? I'm there. Hello. Hello. Can you hear me? Can you hear me? Shit. Hello? We were just attacked. Listen, your friend from the hotel's awake. You were right about him being immune to this thing. If it wasn't for him, we wouldn't have made it. Maybe now we can hold out until help arrives. There is no help. This thing can't be stopped. I saw how it took my wife. You need to get out of there, and I can help you. I can arrange for transportation, by air, by sea, but first you need to get here, to me.
I have many sick and injured here, mate. They're crazy with fear. Tell me where you are. Where are you? You there, mate? Hello? Hello? God damn it. No, on nám chtěl pomoct, musíme se k němu dostat, aby nám zavolal pomoc, musíme si zaprvé slumit zvuky. Gejma. Voluma. Okhaja. On nám zavolá pomoc. Zavolá nám pomoc. Po moři nebo po vzduchem. Nebo po vzduchu. Po vzduchu, ne? Jebat vzduch. Aspoň, že tady mají hezký zadečky. Nice ass, babe. Press here to join. Co to znamená? Tady s tím máme mluvit. Co potřebuješ? No tak vidíte, co budu dělat za hodinu půl pryč. A teď nevím, o co tady jde v této konverzaci. Jo, že budeme muset jít ven a najít toho cápka u ty vysílačky, protože je to naša jediná šance s Venkem, jak kontaktovat ten Venk. Tak se musíme dostat do hlavního Life Guard Station, do z nějaký záchranné služby. Že tam je dobrý equip a nějaký věci a sanitka. Difficult, easy, reward. Ah, yes. You can count on it. Good. First off, we need an access card to get past the security gate. Mine's in my room. With all the commotion, I forgot to take it with. It's in bungalow 11, by the pools. Take a weapon and watch yourself. You may be immune, but I don't mean you can't die. Takže tady v této hře můžete být imunní na ně, na ty nemrtví. Že vám jakože, že vás nenákazujou, ale to neznamená, že vás nemůžou zabít, přesně tak, jak on to řekl. Je tady někdo? Všechno poberem. Všechno projdem. A máme jít přesně na druhou stranu. Tady nic není. A proč to tady je, takhle ta džungle? Proč tady jde jít? No, nepůjdu slepě do džungle. Vrátíme se zpátky a půjdeme hezky po té cestě, co máme vyznačenou na minimapě vpravo. Máme nějakých 150 metrů. Hele, co to je? Battle Boomstick. Jak se mění o zbraně? Jedna, dva. Jak změním zbraň? Hele, to je Cooperate, můžeme hrát ve čtyřech. Tady. Nice. Máme level 1. Combat, survival. Co to znamená? Survival. Chance to retrieve throw weapons, 15. You are now more efficient and effective. Máme plus 5 blunt weapons, stamina cost. No, to jsou zbraně na blízko, my budeme bojovat na blízko. A nebo budeme házet na dálku. Fury. On Fury you can hit two enemies with one thrown weapon. Ne, budeme na blízko, nebudeme házet zbraně. Choose? Yes. OK. Máme nějaký volný body. Kde vidím volný body? Aha, nemůžu dát čus, tak už asi ende. Skills, inventory. Máme tady pádlo. Tady máme baterie. Samý kraviny. A jo, to je obušek nějaký. No dobrý.
obušku z pytle ven. Napijeme se. What do we got here? Tam máme zase nějaký prachy nebo co? No vypadá to, že tady to máme vyčištěný, tu našu pláž. A máme další pádlo. Další drink. Všechno vypijem. A proč si to ten blbec nemůže schovat na potom? Asi máme je tam nahoru. Tady nic není. Tam ale někdo sedí. Vobere mrtvoli. Au, co mám mačkat? A jo, takto. No jo, tak už mám skill. Máme pádlo. A máme tyčku. To bude dobrá. Tyčky jsou dobrý. Železo. To si z hlavou poradí. Máme baseballku, ježiš, my tady naberem zbraní. Ale furt nevím, k čemu jsou ty prachy. To si tady budeme jako u nějakých překupníků. Všech, ve všem co je ekonomika. Ve všem je ekonomika, všechno. To je starší, co to bylo. Kde je bič? Já jsem ho slyšel. On je schovaný v tom hajzlu. Přesně, je schovaný v hajzlu. A máme tady další prachy. Tohle hra je zajímavá, takže jo. Velice zvláštní. Další pití, nic si neschová, všechno vypije naraz a nic si neušetří tenhle cápek. Asi kvůli, máme kladívko. Asi kvůli tomu, že to, že... Press E to kick. Tyjo, tam něco dostalo za 469, co to bylo? On po mně běží. Se nějak rozeběhli po mně. A umři, děláš si srandu. Nice. $10 umrtvoli, to je samozřejmě jasný. Umrtvoli jsou. Mrtvoli mají u sebe vždycky prachy, to je... A my mu musíme jít pomoct. Au. Ta energie je pěkně otravná. Au. Au. Co je, kámo? Zachránil jsem ti život a teď mě dlužíš. Fuck, fuck. Hele, to je zbraně tady. Je aspoň reálná hra, to je vidět. Plus 500 XP. Harris. Pomohli jsme Harrisovi a dostali jsme 500 XP. A pití. Vypijem si lékárničky. Co to je to žlutý vlevo? Nice. Kdo tady bude? Bitch? Všechno jsme tady vybrali. Oh, co to je? Repair. Yes. Repair. Yes. Nice. Lek. Co to bylo?
I need quick. On potřebuje inzulin. Musíme mu jít pomoct. Samozřejmě, že si vezmu všechno. Ale nůž? Jak jdu do inventáře ičkem? Jak změním zbraň? Mám tady. To pryč? Tohle. Jasný. Dej to tam. Použij to. A jo, takhle. Už to chápu. Co musí kliknout? A pak až... Pak až kliknout na to, kam tu zbraň chcete dát. Já bych to tady ukončil, asi to jde to uložit. Když dám quit, tak se stane co? Are you sure you want to quit to menu? Yes. No, asi takhle. Tak my se uvidíme u dalšího dílu, u nějaký super hry, kterou jsme dostali k tomu balíčku a... snad se u toho neposerem. Tak díky za odběr, za lajky a beru na narozeniny přát a uvidíme se později v nějakém super videu zase. Tak díky za odběr, za lajky, přežijte tady ty hnusný vedra, o kterých se mě potí zadek a tvoří se mě kapičky potu kolem análního otvoru a přežijte to s absintem a pijte vodu, ježišmarja, pijte vodu, pijte pitnou vodu a nepijte rum, fuj. Tak jo, čusík a užijte si prázdniny.